Město Hradec Králové oceňuje nejlepší sportovce v kategorii dospělých už od roku 2006. Oceňují se jak jednotlivci, tak kolektivy a vybrat ty nejlepší není jednoduché. Naděje byly 10. ročník, to je 9. ročník a každopádně to smysluplná akce je. Je důležitý oceňovat sportovce, kteří to zaslouží. K tradičně oceňované desítce individuálních sportovců a tří kolektivů, ve kterých letos nejvíce zabudovali basketbalistky Hradecké Levice, se oceňují i handicapovaní sportovci. Ocenění navrhuje hodnotící komise a definitivní pořadí sportovců pak schvaluje zastupitelstvo města Hradce Králové. Ocenění obdrží titul Sportovec roku, finanční odměnu a také drobné dárkové předměty. I letošní ročník byl doplněn kulturním programem. Kromě zpěvu bylo na jevišti k vidění i vystoupení taneční skupiny T-Base.